Takže lidi, dneska vás vítám u mého prvního videa. Budeme si zahrát hru jménem Fish. Toto je moje oblíbená hra, takže vrhám se do toho. Musíme vždycky počkat, než se na to načte. A to mě nebaví. Jej. Tak, jsme tady. Můžete vidět, jsem na 255. Mám Lot of the Depths. Jaký rybičky mám. No, to nás asi teďka nezajímá, že co bych tady chtěl dělat, že vám ukážu bez spot na chytání ryb. První věc, kterou já hlavně používám, co myslíte? Ale používejte Advanced Glider, je to dobrý. Jo, vemte si jakoukoliv loď, kterou chcete. No a půjdeme se podívat, kam chytat. Podle toho, kde se spavnete, je to jedno, musíte jet k ostrovu, který se jmenuje Roslet Bay. Takže tam musíme pořádně dojet. Ještě, že mám rychlou lodičku, jako brm. Chápete? Když se spavnete v muzvodu, prostě jenom jděte. Dá se říct rovně. Tak to. Asi ano. Když budete u Roslet Bay, takhle dejte za Roslet Bay. A pak tady vidíte tady ty otazníky. A to znamená, že jste na správném místě. Tato lokace se jmenuje Grand Reef. Můžu se tady zkusit nějakou rybičku chytit. Tato lokace je taky dobrá na XPčka, takže bych doporučoval. Tak, když jsme první rybu, můžete vidět, tam je to hned level up. To je Coral Emperora. Jsou to fakt hezký ryby. Můžete pak ještě chytit mytiku, tady Grand Reef Guardiana, vypadá pěkně a taky cena je dobrá. A lidi, nezáleží na velikosti nebo na tom, jak je ryba pěkná, ale na ceně. Třeba tady ta ryba je strašně malinká, až je třeba jenom 77 kg, ale je docela drahá. A když tady budete takhle farmit, tak si nefarmíte dobrý rybičky. No, vidíte, a máme hned zase legendary rybu. A já tady strávím hodně času chytáním ryb. Dává to hodně peněz, XPčka jsou taky dobrý. A pro lidi, kteří mají Robuxy, si doporučuji koupit si tady Double XP Game Pass. Tak se to vyplatí, dosáváte víc XPček, takže No Life Rod je pak lehčí získat, pak naproti to doporučuji mít ještě Clever. A jestli máte více Robuxů, tak ještě doporučuji pro chytání Megalodonu si koupit private server. A
štěstí nemáme. GG. No. Máme tady chycený. Vogo. Dlouhá tabulka. A tady bych doporučoval chytat. Tak ahoj.